Dobrý den, vítejte na Ježíšový las, se jmenuji Randy Kubiček. O nějaké době my jsme se neuviděli, já jsem byl na cestách, krátí, sloužil jsem, tak dál a tak dál. A, a teďka, tento týden jsem trošku doma, díky Bohu za to. A včera jsem byl na, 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 na Ostravě tam a to nějaké sbory uh, tam, uh, vidím, jak pán pracuje tam mezi tyto lidma. Oni se oslavovali 30 roku. Jako, jako círky v České republice. A víte, co vám něco řeknu? Asi když člověk se stranem, no stran je, je, asi tak řeknu to jinak, když my jsme moudřejší, tak je člověk myslí jinak. A poslední doba jsem měl jiné myšlenky. Myšlenky se týká Boží království, uh, přichotnání Ježíša Krista, co se děje ve světě. A já sledu zprávu křesťanský a i světový co se děje ve světě, ale hlavně každý den jsem Boží písmo, každý den. A vám doporučuji dělat to samé, každý den, nějaký čas, je to 10 minut nebo 20 minut, Aspoň jste každý den, když stanete ráno, hned u slova. A i večer to samé. A, a já jsem pozoroval spoustu věcí, co se děje ve světě. Ty zemnotřesný, teďka poslední chvilku, teďka v Moroku, tam byl velký zemnotřesný. Různé věci se děje ve světě. Hlavně ten morální, tak my jsme demoralizovali našeho systému byli spoustu ty gejivé agendy. Neskutečné. Ale svět může udělat, sokse. Protože to jsou svět. Oni pačí ďábel, ďábel, satan je ten bůh z toho světa, slouží ho. Moc nemají zájem o evangelium Ježíše Krista, ale může jim nabídnout, Může jim vysvětlit, může jim ukázat pravdu a oni se může rozhodovat sami. Ale mě zajímá srdce, co dělá ve srdce dneska. Ten problém, proč máme spoustu těchto věcek, jako může říct, žištní věcek, tento svět, může srdce, tělo Kristova, Boží děti, neudělají svůj práci požádný. A jsou církvi dneska, které se hrát jako svůj tradice, náboženství, požádku. Hlavně oni e, e, vedou lidi do Kristu, ale jsem to říkal, jsem byl na nějaký boží služebník minulý týden na modlitbě, jsem vzal další pastor se mnou. A já jsem mu říkal, bratře, a co myslíš, to chybí jako v církvi a nebo ve službě? A říkal mi jedno slovo nebo dvě slova. Říkal Duch Svatý. Já jsem říkal souhlas. Um, bez Ducha Svatého nemůžeš dělat nic. Ježíš to říkal v Jan 15. Nemůžeš dělat nic bez Ducha Svatého. My je Duch Svatý. My čemu dávat prostoru Duch Svatý. A dneska, to vidím, se znám, boží služebníky byli veden dukem, sloužili lidem, sloužili pána, a dneska, a nech se jim odsuzovat, ale dneska žil ve Žíku, dneska žil ve neodpuštění, dneska žil pro ďábla. Myslí, oni slouží Boha, milují Boha, ale mají další nohu u ďábla. Ve světě. Chovají se jak lidi ze světa. To je špatné. A já jsem sloužil s těmito lidmi roky. A já jsem molil za tyto lidi. Já vyložil jsem molit za tyto lidi, aby činili pokány, aby se zblížili více k Bohu, aby teda dávat všechno dohromady a do pořádku. Já vám nečetí z nějaké verš. Poslouchej. Lukáš 21. kapitola 28. O tyto věci se o tom bavili teďka, ale Ježíš říká něco velmi důležitá věc. Se týká, jak, jaké odoby od na tom žijeme dneska. Když se, týto, když se toto začíná dít, napčímte se a zvednu tu hlavy, protože se blížuje je vaše výklopení. Pan Ježíš se slíboval, on se vrátí pro nás. Co slíboval, udělá. Ale až dokud přijde, máme co dělat. Máme dodržovat jeho přikázání, milovat ho jednémi druhý jako sám sebe. Zkrátce řečeno. Jestli my nezestujeme evangelium Ježíša Kristo, tu správný evangelium, ne takové židiny evangeliem, ne takové kompromizní evangeliem, ne jak by budeme, uh, jako. Pamatuji si, jsem byl v Austrálii, um, to už je roky. Um, byl jsem do nějaký zbor, byl jsem pozvaný tam sloužit, byl mladý pastor. Hodně lidí tam člověčí, jako lákali, a hodně, hodně mladí lidí, lákali to tam. A já si říkám, to je, to je úžasné. A dnes začal hromáždit. Byl velmi zvláštní člověk. Já jsem začal porokovat. Porokoval jsem o něho. A můj mikrofon nebyl zaple. A lidi neslyší. Lidí dávají mi takové, neslyším, neslyším. A já jsem to nevšiml. Já jsem měl půlku oči zavřené a jsem říkal to nahlas. Ale ten pastor, který byl vedle mě, ten mladý kluk, všechno slyšel. A, a já vím proč. Bůh chtěl, aby on slyšel, a ostatní, že ne. A potom jsem uvědomil, on měl něco dávat do své životě, něco do pořádku. A byl chválý, jsem sloužil. A nakonec ho domážený, on pustil hudbu. Byl Beatles. A já jsem ho říkal, a co hraješ? To není chvála, to je, to je, to je Beatles, to je světový hudba, kdo má o tyto věci. Ale ne, a my meníme ty, ty slova a řekne jim Ježíš. A říkal, ne, to nejde to tak. To není, tam není pomazání na takové hudba, to je světový hudba, to je stvořené od ďábla. A on nechtěl mi posleknout. A ten slovo jsem toho měl pro něho, byl velmi tvrdý a byl varváný Tak to si říct. Maminka mi říká, po pár měsíců uh, žena odcházela od něho. On měl tmavý vlasy, jak já, teď je blondiák. Uh, Začal z divočit um, ve sboru a našel jiné holku. Poslouchej toto. Pásto našel jiného holku, nějakého nějaké holku z Tajska, to tam, a, a ona nebyla ani spasená, prý, a ona chtěla zvládnout církev. Milovaní, dejte pozor, co slyšíte, co vidíte a jsou účastní, nebo současný s něčím, s nikým, nějaký sbor. Vždycky, může, vždycky můžeme. Um, porovnávat, nebo um, jak můžete um, uvěřit, co je napsáno v Božími písmu. A nejde jinak. Já osobně, já nechci dělat žádný kompromis do Božího písma. Lidi mi říkají, Randy, já omlouvám se, ale nemůžeš kázat u nás ve sboru. Protože já jsem nejí nej, nej její krvní skupinu. Já rozumím, pořádku bude stejný modlit s nimi, podporovat jim, eh, hodit do sboru, náš, není problém. Problém je tam, oni ukrádají sami sebe. Já vím, co mi pán mi povolal, vím, pán mi povolal, aby učím Bibli pořádku a, a sloužit ho v moci s diviznami a zázraky. Ale milovaný, buďte, buďte, uh, a modlit se, jak pán Ježíš říkal. Pozor, kam jedete, a co vlastně děláte. Hlavně s, s lidma, eh, jak říkám jinak, Ježíš to říkal, poznat pole ovoce. Jaký mají ovoce v jejich životě? To ty mi zajímá? Eh, jestli náš síl není vybudovat Boží království na prvním místě a, a, máš náš fokus, má být na něho a vystovat eh, Evangelium Ježíš lid žít lidi opravdu si vežiku. Pán uh, ti má plán po tvém životě, je milost, on může ukázat cestu ven, jako výhovisku ven z toho. On by nenechal jenom tak. My musíme položit tyto věce k lidem, aby oni se rozhodli. Někteří totální lidi odmítnou, mají tvrdý srdce. Velmi tvrdý, srdce. A mi je to strašně líto, ale na druhou stranu to není můj problém. Můj, můj práci je, je smířovat lidi k Kristu, ukázat jim pravdu, ukázat, co pán Ježíš udělat pro ně na ten kříž, aby oni se rozhodli. Jak se rozhodli, mají svobodný vůli, on se rozhodl jinak. Já nejsem pasitel. Já jsem říkal jednoho pastora, myslím, to byl včera, jo. Včera, my jsme byli na my jsme celý den na to ostali, jsem potkal nějaké pastoři tam, na jiné sbory a tak, my jsme byli ráno na snídení, na kávu a tak. A já jsem mu říkal, já nejsem svacitel, já nechci být svacitel. Uh, já pracuji pro ten svasitel, ale můj práci není, aby lidi, já, já se tento člověk. Ten moment, kdy jsem si uvědomil toto, to není na mě už to je na Pána a to je na práci Ducha Svatého. Já jsem udělal svůj práci. Myslím, je to 10 10.14. Jak oni může věřit, když neslyšeli? Náš práci je vestovat Evangelium. Čas je, je, strašně krátko. Tento víkend mi tam přišel ten Roha Shanán, ten nový rok v židunský kalendář, teďka včera. A lidi čekají, možná přijde Ježíš. Možná přijde Ježíš. Možná přijde Zita, já nevím. Ale já jenom vím, jak se žít ano, maximálně, co já můžu, pokud jsem tady na tento země. A ty taky. Ty, proč si budeš položit si otázka, je první věc. Jsi přípraven potkat s Ježíšem. Jsi absolutně máš všechno ve tvém životě. Jsi přípraven potkat ve vzduchu, nebo odcházíš z této země, smrt nebo něco takové, a stát s strážným Ježíšem, jsi připraven. To je první otázka. A máš všechno v pořádku v životě. Druhá otázka je, ty víš, nějaké odoby od my tam žijeme dneska. Vidím ty, vidím ty znamení, ten morální kolaps, ty přírodní Čí, katastrofy kolem světě, sírkev, opadelství sírkev, laodicea, vlažný. My to všechno vidíme, tyto věci. A lidi myslí, no, možná, možná, to říkám trošku jinak, než, než, lidi myslí. Já, to je, já věřím tomu, trik. Ďábel bude nám vždycky se křesťany křesťaní, času dost. Času dost. Um, jak člověk nemůže věřit, tam není ďábel. Kolem nás je kolik zlo. Jak člověk nemůže věřit, je peklo. Je kolik zlo. Tam musí být nějaké ospravedlivé někde, ne? jak já říkám, já oložím otázku, lidi říkám, no, jestli si je Bůh, je nebe, a když si je ďábel, to musí být peklo. A ty věříš, že ďábel je, ne? Může, tak ten od, odkází, že ten zlo říká, no, lidi jsou zlí. No, jsou zlí, ale proč? Já to všechno důvody jsou, proč jsou zlí. To znamená, už je odhalen, ďábel existuje. Ale ďábel dělá ten trik, říká, ale času dost. Máš dost času činit pokání. Budeš žít ještě další 30-40 let a kříž si na smrtelný postel, tak si pán Ježíš Kristus do tvého srdce. A hotovo. Možná dostaneš takové milost, ale nevím. Není záruku na nic. Bible napsáno v příslově 27, verš 1, říká: Nechlubci na zítřek. Člověk neví, co se může, může dít. To je v Jakub 4. toho to samé. Nechlubte se, co bude zítra. Nikdo neví. A to je ta otázka pro vás, je to víc, co bude zítra? Nevíš. Dneska je den spasený. To je Kor 6. 2. Korintským 6.2. Dneska je den spasený. Dneska. Ne zítra, Ne za, za 15, 20 let. Ne dneska. A jak si nám vám pozvouzovat dneska, jestli jste připraven, opravdu udělat si inventář na tvém srdce a říct, víš je nějaký věc, já s tím zápasím, možná je to takový čas teď odseknout. Možná to bude, Je to možná jako amputace. Hodně bolestivý věc to udělat, ale musíš udělat. Jinak ten gangren přichází do celého těla a potom celé tělo je mrtvé. To je prostě, Ježíš říkal, že je lepší, abyste um, šel do nebe, bez ruky, bez nohy a tak dále, že? A, a oka, bez oka, než mít pilného uh, těla, týlnyho žíku, to je do pekla, že? Máme mít bázen, na koho má moc na naše, nejenom naše tělo, ale naši duše, naši duch. A to je Ježíš. To je jen Ježíš. Ďábo má moc na naše mysl. Dobře, můžeš dotýkat našeho těla, ale pán Bůh může dodovolat tyto, tyto věci taky. A on dovolu bude možná i nějaký žík v našem životě. Žík otvírá dveře pro ďábla. Ďábl je legalista. Ďábl má, má právo tam se stoupit ve tvém životě, dokud je nějaký žík. To znamená, legální právo má. Nebo čebo pilná moc. Má právo. Milovaný, to je jenom krátký začino, je, je čas teď, zkoumat své srdce, zkoumáte, co slyšíte, co díváte, s kým jednáte. Tam je krásný verš, um, 1. Kor. 15.33. Já to budu trošku parafrázovat v angličtině, protože jsou různý překlady. A špatný společnost kazí mravy. Pozor, nás s tím se týká. Jsou, spol, jsou spoustu lidí tady, který, Já to vidím jako lidi bezdomosti. Tento člověk šed, je bezdomový, vůli nějaké situaci se stane, ale není bezdomový, vůli on byl alkoholik. A vůbec nepil. A teďka on se setká s lidmi, který pije pí, alkoholu, a teď je alkoholik. Vácha na to. Já chtěl pro každého křesťan, jak je to napsáno Žímano 12.2, je obnovovat naše mysl. Jediným způsobem, který může obnovovat našeho mysl, je Boží písmo. Pokud nejste člověk z Božího písma v modlitbě, strávit obečenství s pánem každý den, milovaný, ne, nezvládnete bez Boha v životě. To řeknu na rovinu, nezvládnete, hotovo 20, nezvládnete, ty můžeš mít kolik peníze, známosti, tituly a co chceš mít, je absolutní, vůbec jedno. Nezvládnete, hotovo. Znám člověk. Má titul, profesor, doktor. Žiju nádherný život, na středním moží má velkou vilu na, na horách. A má všechno, peníze, tak dále. Dostal rakovinu minulý rok, šel na tu léčbu, 30 chemoterapie a tak dále. Všechno dobré, měl dobré výsledky, všechno dobré, fajn. A za tu dobu on si o Boha, za tu dobu, ty, on říkal, no já jsem udělal si svůj pokoj s Božím, s Božem, s Boží. A mám všechno, mám všechno v rytíku, všechno v požádku v mém životě. Bůh a já všechno v pořádku. Takové náboženství ho způsobu nenarodil znovu. A byl pozvaný do nějaké jiné země, aby tam jako lektor, tak dál. Trval tam pár týdnů. Stačil ženu, ženu otíkal od něho, neměli děti a tak dále. A teď to rakoviny se vrátili zpátky. A měli jsme příležitost, aby se sdělit něco. A teď je velmi špatné, protože tak je takový velmi agresivní a hodnoty byl velmi zlé. A dával mu nějaký čas. Nechtěl slyšet tvrdý srdce. Já osobně jsem tak překvapen, tak překvapen, člověk může mít tak tvrdý srdce. A já jsem modlil se, až jsem byl na říkal, bože, proč ty lidi jsou takové? Ne, proč to má, oni je nemocný a tak, jsou může různý způsoby, ale proč ty lidi mají tak tvrdého srdce? A potom já jsem uvědomil, pán Ježíš o tom mluvil. A my vždycky, my vždycky, kážeme Jančí 16, ale my můžeme číst trošku dál, ve 17 a 18. Ty, který odmítá pána, jsou už odsouzen. On už odmítal ze své srdce pána Ježíše. On je už odsouzen. si slyšet. Stvrdlí srdce. Dejte bacha, protože já jsem to viděl letošní rok mezi pastoři. Stvrdlí srdce. Dej pozor, nemáte zastvrdlí srdce proti Bohu, už je něco se stalo ve vašem životě. Dejte pozor. Můžu se dít. Seděl jsem včera s nějaké sestrou z Ukrajiny a Oksana se jmenuje, a co ona říkala, ona byla misionářka misi, misi, v Indii, v Turecku a tak dále, a procházela normální peklo. Je, je, jeho svědectví velmi peklo procházela. To, to co může být to nejhorší, co procházela. A ona <coughs> V podstatě zeptala občas, když on ležel v nemocnici, jak například rok, měl tuberkulózu, tak e, zeptala, proč? Proč já, pane, já sloužím tě a všechno tam? Ale já něco řeknu, měla nějaký pohybnost, nějaký občas, protože tam asi ty podmínky byly velmi zlé, ale dneska on je, je silnější a prokáže dál s pánem. To je nádherný. A mně se zdá, já si mi položím otázku, která říká, a myslíš, co jsi procházela pro tvůj dobro? Jako stvořit tvůj charakter, více blíž k Bohu, čtený Boží písmo, modlit a tak dále? A ona říká, určitě, že jo. Co znamená, to je ten Žimano 8.28, ale možná jsou nějaké věci ve vašem životě, které procházíte a nevíte proč, ale pán má plán v tom. Jenom zůstate věrný s ním. A já teď řeknu dvě slova, které mi pán mi posil, velmi silnými dává na srdce, jako například letošní rozkaze Božího písma. a Najde to kniha Příslovy a i v, v, v liste v Pavlovi je pokora a Boží bázen. Dej tyto slova ve tvém srdce. Bože, chce být pokornější. Dej mi tvůj pokor, pokud máš pokor, máš nějaký bázen, nějaké ští pro Pána, kdy se dodržuje jeho přikázání. To jsou dvě strašně důležité věci pro každého křesťany A potom stvrdli srdce a e, lákat je do, do nějakých řík nebo něco, nebo zůstat toho tam, to nemá žádného moc. Protože Může, ty můžeš milovat Boha víc, než milovat řík. A budete mít nějaký zápas? Budete mít nějaký zápas, jasné. To, to na co mi je, my jsme na duchovný boj. Jasné, každý den je duchovný boj. Někdo bratr mi říkal, říkal, máme se obločit každý den zboží broj. A já si říkal, já ho nesundám. <laughs> Budu muset spát s ním, jako dobrý voják s neustále se svým oblečením a má zbran vedle sebe. To my máme být to samé. Ty dny jsou zlí, bratři a sestry, velmi, velmi zlí, ale bude čím dál horší. Může vám něco žít, tohle písmo to píšu, bude čím dál horší. Co so my jsme viděli, poslední pět let, co se stalo tady s kolem světový, jenom ten morální agendy se týká dětí, transgender, LGBT a tak dále. Katastrofální, absolutní hnus. bratři a sestry, já mám, já mám, kolik věcí na srdce, aby by sdělit s vámi. A možná dál, nevím, ale měl jsem hodně čas o tom přemýšlet a měl jsem jenom čas. Já teď, když jsem četl nějakou knížku, takovou velkou knihu, tak uh, v podstatě o ten věř jsem zvednutý hlavy. ty hlavy. A Pán je blízko. Amen. To je ta dobrá zpráva. Pán je blízko. Bůh vám ženej. A na vidino. Ahoj.